hodovém zpívání Bůdák, který pořádá mužský sbor z Vlčnova a VBUčka. Je tady dneska horko bylo aspoň. Teďka uvidíme, co bude za chvíli. Vzadu už bouří. Jestli se jim nebouří tady chlapom hlísty, tak bouří na nebi. Jako první nastoupí mužský sbor z Vlčnova, to poznáváte. Vy, co sem chodíte pravidelně, bez nich to tady nejde. Nová cymbálová muzika, litera, primáš Šimon Trtek. A abychom to nezdržovali, abyste uslyšeli aspoň jednu písničku, než začne pršat. Takže, chlapi, ještě než začnete, pojďte se představit, řekněte něco o sobě. Tak já budu rychlý. Jaké představování? Jsme domácí, takže jsme rádi, že jste všichni došli. Jak kdo? Ano, jak kdo. Ale tak já už jsem také skoro domácí, ne? Takže tak, v březnu to bude, co se scházáme, 15 roků. A toto vystoupení, tak mimo jiné je víc než 260. myslím, bude to ví přesně. 257. Jinak konferenciér Martin Jakšík. Náš kamarád. Takže mužský sbor z Vlčnova. Hody, milé hody, už jsem dohodoval, už jsem 4 noce doma nenocoval, koně nepucoval. Hody, milé hody, už jsem dohodoval. Hody, milé hody, nadělali škody, zabili Janíčka, hodili do vody. Už jsem prepil všetko, ešte mám prepíjať z koňa sedelečko, ešte mám prepíjať z koňa sedelečko. Piju ja, už jsem prepil všetko, ešte mám prepíjať tebia galánečko, ešte mám prepíjať tebia galánečko. Muzika! Piju ja, už jsem prepil všetko, ešte mám prepíjať žene rubáčisko, ešte mám prepíjať žene rubáčisko. Piju ja, my jsme oba lumpy, a všecko vypijem, napijem sa z pumpy, a všecko vypijem, napijem sa z pumpy.
bych ju šanoval, lenie bych ju šanoval, ale v noci miloval. Ale v noci miloval. Když jsem já šel přes ty hory, všetci ptáci tam zpívali, žádný neplače, každý zpívá, proč si má milá žalostivá. Žádný neplače, každý zpívá, proč si má milá žalostivá. Kdo mi sa neženit kázal, jak by mě ruky svázal, kdo by mě vajnou poradil, jak by mě na koňa vsadil, kdo by mě vajnou poradil, jak by mě na koňa vsadil. Tak to byli chlapi z Vlčnova. A teď chlapi z Rohatca. Nech sa tady nachystajú.